Dnešní témata. Moskva plánovala vraždu šéfa německé zbrojovky. Leky z Balkánu by vystačily na 6 metráků pervity. Evropské mocnosti vyvinou střelu s dlouhým doletem. Itálie zakázala mobilní telefony ve školách. Splodil stovky dětí, teď chystá žalobu na Netflix. Případ dívky živořící v boudě vrátil odvolací soud na začátek. Přitáhnu si ty moje krámy a jdeme na to. Bavíme se o protikorupčních opatření. O tom, že a to mám poslouchat ty lži? USA a Německo odhalili plán Ruska na vraždu generálního ředitele německého zbrojního koncernu Rheinmetall, který dodává zbraně Ukrajině. Podle jejich zjištění šlo o jeden z mnoha ruských plánů na likvidaci vedoucích představitelů obranného průmyslu v Evropě. Moravskoslezská policie rozprášila balkánskou cestu léků pro výrobu drog. Dva muži a jedna žena medikamenty převáželi v tajných schránkách v automobile. Když policisté všechny přivezené suroviny zabavili, zjistili, že by se z nich dalo uvařit 600 kg pervitinu. Francie, Německo, Itálie a Polsko budou společně vyvíjet řízené střely s doletem nad 500 km. S odkazem na společné prohlášení ministrů obrany těchto zemí na okraj summitu NATO ve Washingtonu to ve čtvrtek uvedla agentura Reuters. Cílem iniciativy doplnit evropské zbrojní arzenály, neboť ruské válečné tažení na Ukrajině odhalilo nedostatečné zásoby. Italské ministerstvo školství zavádí přísná pravidla pro nový školní rok. Mobilní telefony budou ve třídách zakázány, s výjimkou tabletů povolených učiteli. Ministerstvo rovněž podporuje opětovné používání papírových deníčků pro školní úkoly. Této změně informovala agentura DPA. Budu se soudit, hrozí Netflixu nizozemský muzikant Jonathan Jakob Mayer, který proslul excesivním darováním spermatu. Už takto splodil stovky potomků a jeho příběh popisuje nová dokumentární minisérie Jeden otec, tisíc dětí. Podle Mayera je zavádějící, protože nechává mluvit jen ty, kterým jeho chování vadí. Okresní soud v Klatovech se bude muset znovu zabývat případem fyzického a psychického týrání dívky, za kterým podle státní zástupkyně stojí její nevlastní rodiče. Rozhodl o tom dnes plzeňský krajský soud. Dvojice podle obžaloby nedávala dívce dost jídla, školačka chodila ve špinavém oblečení a živořila v dřevěném domku na dvoře. Vláda ruského prezidenta Vladimira Putina se chystá zavést zákon proti propagaci bezdětnosti, kterou vidí jako nepřátelskou ideologii ohrožující tradiční hodnoty. Podle expertů jde ale spíše o reakci na skutečnost, že Rusko nejen v důsledku své invaze na Ukrajině čelí dramatickému úbytku obyvatel. Zloději, darebáci, lidé bez svědomí, kteří tolik let okrádali Polsko. Takto dnešní polský premiér mluví o opoziční straně Právo a spravedlnost a slíbil, že její zástupce, kteří podle něj představují zlo, požene k zodpovědnosti. Ale pozor! Sever Politico upozornil, že toto Tuskovo tažení může v konečném důsledku Polsko poškodit. Pražská policie pátrá po mladém Ukrajinci, který po slovní rozepři v baru v Praze 6 napadl 41-letého muže. Jedinou ranou do obličeje mu způsobil zlomeniny a poranění mozku. Muži za trestný čin ublížení na zdraví hrozí až 3letý trest vězení. Z psychického a fyzického týrání manželky a ze znásilnění její nezletilé dcery se začal u krajského soudu v Plzni zpovídat 38-letý cizinec. Muž pocházející z Ukrajiny přiznal, že s manželkou měli neschody a že ji občas udeřil, rozhodně ale popřel, že by znásilnil její dceru. Předsedkyně poslanecké sněmovny Markéta Pekarová Adamová se v Praze setkala s šéfem izraelského knesetu Amirem Ochanou. Pekarová Adamová mimo jiné uvedla, že Česko podporuje právo Izraele na sebeobranu v mezích daných mezinárodním právem a všemi dostupnými prostředky. Ve Washingtonu česko-izraelské spojenectví na bilaterální schůzce potvrzoval ministr zahraničí Jan Lipavský, který se za to dočkal překvapivého rýpnutí od bývalého pirátského europoslance Mikuláše Peksy. Ten se Lipavského zeptal, zda izraelské straně také pověděl, že jsou odpad lidstva, když zabíjejí civilisty, jako to v týdnu Lipavský vzkázal ruskému velvyslanci. Členství Ukrajiny v NATO je zárukou třetí světové války, řekl ve čtvrtek slovenský premiér Robert Fico. Podle něj poslanci jeho strany Směr SD v parlamentu vstup Kyjeva do Severoatlantické aliance nepodpoří. Jens Stoltenberg na probíhajícím summitu řekl, že NATO si přeje, aby se Ukrajina stala jejím členem. Plzeňští policisté viní z výtržnictví 42-letého muže, který při bitce fanoušků na hrací ploše fotbalového stadionu v Plzni letos v květnu házel po ostatních plastové židle. Jedna z nich zranila komentátora České televize, další dopadla na hrací plochu. Kdo hledá nejlepší univerzitu východní Evropy, musí geograficky do centra té střední. Karlova univerzita se v průzkumu QS World University Rankings umístila na prvním místě zmíněného regionu. Na celém kontinentu jí patří 79. místo. Brno se v regionu umístilo na čtvrté příčce zastoupené Masarykovou univerzitou.
Poslankyně Eva de Croix na sociálních sítích popsala incident, kdy jí měl v Praze na ulici obtěžovat neznámý muž. Situaci ale zachránil opoziční poslanec Jiří Mašek, který místopředsedkyni ODS pomohl ochránit, než se útočník vzdálil. Ruští vojáci znovu popravili ukrajinské vojenské zajatce, ukazuje nové video. Ukrajinský generální prokurátor Andrej Kostin slíbil, že pachatele potrestá. Podle amerického institutu pro studium války zřejmě jde o členy stejné jednotky, která zavraždila ukrajinské vojáky už květnu. Předseda hnutí SPD Tomio Okamura v poslanecké sněmovně ostře zkritizoval návrh zvýšení koncesionářských poplatků a rozšíření okruhu poplatníků. Jde podle něj o plošnou daň, což označil za skandální a extrémně nemravné. Návrh nutí miliony lidí platit za něco, co nekonzumují, uvedl šéf SPD ve sněmovně. Prezident Svazu průmyslu a dopravy Jan Rafaj v pořadu 360 stupňů CNN Prima News nekritizoval samotné zvýšení koncesionářských poplatků, ale způsob, jakým to chce pětikoalice provést a nestandardní průběh legislativního procesu. Také mu vadí, že se nevede široká diskuze. Hlasovat o zvýšení poplatků budou poslanci v pátek. Čínští celníci na hranici zadrželi muže, který se snažil proklouznout z Hongkongu do města Shenzhen. Jejich překvapení u něj našli stovku živých hadů, které se snažil propašovat v kalhotách. Pražský městský soud v odvolacím zasedání projedná nárok bývalého středočeského hejtmana Davida Ráta na omluvu od státu. Rát napadl žalobou na ochranu osobnosti výroky, které o něm v médiích pronesl státní zástupce dozorující jeho korupční kauzu. Obvodní soud mu vyhověl. Policisté od středečního večera pátrají po 44-leté ženě z Holíšova na Plzeňsku. Pohřešovaná si šla zaběhat do lesa, kam pravidelně chodí, domů se ale už nevrátila. Severoatlantická aliance označila v závěrečném komuniké svého summitu Čínu za rozhodujícího činitele války na Ukrajině. Podle ní umožňuje Moskvě pokračovat v agresi dodávkami materiálu pro ruský vojenský průmysl. Jde o dosavadní nejsilnější odsouzení Číny ze strany NATO. Peking komuniké označil jako provokaci plnou útočné retoriky. 16-letý chlapec se utopil ve středu odpoledne při koupání ve vodách Stříbrného jezera v Opavě. Zemřel po převozu do nemocnice. Záchranou akci zkomplikovala nehoda hasičů, kteří na místo vyrazili se člunem. Křižovat se jim nedal přednost osobní automobil. Židé v Evropě stále čelí vysoké míře antisemitismu a kvůli obavám o vlastní bezpečnost mnozí skrývají svou židovskou identitu. Vyplývá to z více než 100-stránkové zprávy, kterou ve čtvrtek zveřejnila agentura EU pro základní práva. Průzkum ve 13 zemích, včetně Česka, o který se zpráva opírá, vznikl ještě před teroristickými útoky Hamásu na Izrael loni v říjnu. Ačkoliv Ukrajincům na frontu pomalu přichází západní pomoc, nadále čelí ruskému tlaku. Armáda okupantů na Ukrajině postupuje, a to na třech místech. Ruský prezident Vladimir Putin prý věří, že pokud Rusové budou tlačit na Ukrajinu stále dokola a metr po metru ji budou okrádat o její území, Ukrajinci nezvládnou provést rozsáhlejší protiútok. Navíc Ukrajinu obchází obavy, co bude po případném zvolení Donalda Trumpa prezidentem. Rusko bude vojensky reagovat na plány USA umísťovat v Německu střely dlouhého doletu, uvedl náměstek ruského ministra zahraničí Sergej Ryabkov. Diplomat označil rozhodnutí Washingtonu a Berlína za hrozbu zaměřenou na poškození ruské bezpečnosti. Když už jsem to ukradl, půjdu to hned vyzkoušet, honilo se zřejmě hlavou nenapravitelnému zloději, který naposledy v Chebu ukradl kompletní rybářské vybavení ze zaparkovaného automobilu. Ve počinu se z pruty vydal k řece Ohři, kde nahodil a zkoušel lovit. Žádnou rybu nechytil, tak si výbavu na místě ve vysoké trávě schoval na příště. Další šanci už však vzhledem k rychlé práci policistů nedostal. Některé supermarkety se uchylují nejen ke klamání při poskytování slev, které je za hranou zákona. Mnozí velcí obchodníci používají také fígle, skrze něž dokážou zákazníky ošálit i zcela legálně. U zlevněného zboží tak sice správně informují o výši poskytnuté slevy, avšak při pohledu na malou původní slevu mohou nakupující lidé zjistit, že ve skutečnosti ušetří jen jednotky haléřů. Savu 25 haléřů tak ku příkladu nalíčil Globus u čtvrtkilového kusu tuňáka, který běžně stojí 998 korun za kilo. Ní to však nebyl vrchol. Neporazitelnou slevu necelých 1,7 haléře na třetinku Plzně si na lidi nachystal Albert. Samostatná diplomatická mise maďarského premiéra Viktora Orbána do Moskvy na setkání s ruským prezidentem Vladimirem Putinem byla podle unijní právní služby v rozporu se smlouvami EU. Informoval o tom s odvoláním na své zdroje list Financial Times. Nejvyšší státní zástupce Igor Stříž podal dovolání proti osvobození učitelky, která čelila obžalobě z popírání ruských válečných zločinů na Ukrajině. Ve čtvrtek to uvedl mluvčí nejvyššího státního zastupitelství Petr Malý. Kauzou se tak bude zabývat ještě nejvyšší soud. Šéf vlády označuje Andreje Babiše za slovu Moskvy.
Frakce Patrioti pro Evropu prý slouží zájmům Ruska a ohrožuje bezpečnost a svobodu Evropy. Šéf opozice zase označuje Petra Fialu za patologického lháře. Rusko, které v současnosti předsedá Radě bezpečnosti OSN, uspořádalo v úterý v New Yorku slavnostní oběd. Jméno moskevského velvyslance však obsahovalo provokativní hlavní chod. Servíroval se totiž kyjevský kotlet. Proti tomu se ohradil ukrajinský zástupce v OSN Sergej Kyslycia, informuje agentura Ukrinform. Středeční velké bouřky si na Pardubicku kromě spožděných vlaků a popadaných stromů vyžádaly také lidská zranění. V Dolní Rovni blesk uhodil do dvou žen. Jedna upadla do bezvědomí, druhá stihla přivolat pomoc. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Já se s vámi loučím písničkou a vy dejte odběr. Ahoj! Ty bechyňský zvony, to jsou hodný zvony, to jsou zvony s ocelem. A dost.